Ale pojeď. Ruce na kolínka. Tak, po mojí stopě jeď. No, brzdí. Super. Ups. Paráda. Na druhou stranu na koň. To je ono. A tady. Brzdí. Na tu stranu. A za mnou, tadíku, za mnou. Super. Paráda. A na druhou stranu. Tak. No, pojď za mnou ještě. Tak a na tu stranu. Tak, ještě se rozjedem. Pojedeme tam. Tam jedeme. Zastavíme. Zastav. Pořádně zastav. Ještě zastav. No, zastavuj. Super. Paráda. Tak. Se rozjeď a na tu stranu. No. A na druhou. No, super. Dej ti to, super. Pojeď. Nemusíš jít přímo ke mně. Jeď přímo ke mně. Zamávej mamce. Tady. Zamávej mamce. Zvládám to. Jedeš úplně sám. Thank you.
tatíko zakřič, už jezdím sám.